den, začneme. Nám Započek zkazuje, že přijde o něco déle, že máme začít bez něj, že se mám představit sám. My se většinou známe, kdo mě neznáte, tak jmenuji se Tomáš Marek, studuju třetí ročník na GISKu a on Započek je vedoucí mé bakalářské práce. Já jsem tím bakalářku, která má prvé formy vizualizace dat. Osnovu jste si už asi přečetli, co dneska všechno probereme. A mám tam napsáno i proč to budeme probírat, proč si budeme zabývat něčím takovým, jako jsou okrajové formy vizualizace dat. Budeme se jimi zabývat proto, že se s nimi setkáváme čím dál tím častěji a že je dobrý vědět, jak je pojmenovat, abychom s nimi mohli nějakým způsobem dál pracovat, abychom je mohli nějakým způsobem dál zkoumat. Já začnu takovým příběhem, který se netýká okrajových forem, ale budu k němu potom později odkazovat. Stal se v Londýně v roce 1854 na konci léta, kdy během 10 dní vypukla silná epidemie cholery. A na tu choleru zemřelo na 500 lidí. Tenkrát se věřilo, že se cholera šíří určitou formou vzduchu, jakýmsi špatným vzduchem. Dneska už víme, že se šíří především skrze špatnou vodu. Dr. John Snow, který je hrdina toho příběhu, měl přístup k ohromnému množství dat o těch úmrtích. Měl nejenom jména a roky a jak dlouho to trvalo, než ta nemoc vypukla a dospěla k tomu finálnímu stádiu, ale měl tam i adresy těch obětí. On se rozhodl, že z nějakého nám neznámého důvodu se rozhodl, že ty data zvizualizuje. Ten příběh se vypráví často ve mnoha odvětvích lidského bádání, v biologii, v epidemiologii, v geografii i ve vizualizaci dat. Protože je krátký, protože je dramatický. Dramatický z toho důvodu, že doktor Snow se mohl rozhodnout, že ty data bude číst takhle nějak, jak tam jsou, ale pravděpodobně mu trvalo dlouho, než by došel k nějakému závěru. Takže on se rozhodl ty data namapovat do mapy. Ten příběh je trochu mýtus, protože my vlastně netušíme, jestli to byl jeho nápad, jestli to udělal on. A ve skutečnosti existují čtyři verze té mapy, takže my netušíme, která byla ta originální, která mu jakoby pomohla tu epidemii zastavit. Mýtus je to taky v tom, že existují dvě verze. První, taková ta heroičtější, říká, že doktor Snow si to do mapy zanesl tam potom i ty pumpy a zjistil, že existuje nějaká souvislost mezi pumpou a mezi těmi úmrtí pumpa na Broad Street. Vidíte, že kolem ní je těch úmrtí nejvíc. To znamená, došlo mu, že existuje nějaká souvislost. První verze říká, že se sebral, šel na tu Broad Street sám, že vlastnoručně to drželo oddělal i přes nevoli místních lidí, kteří samozřejmě nechtěli chodit pro vodu několik ulic dál. Druhá, ta pravdivá verze, kterou popsal jen sám, nevím, proč se říká ta první, říká, že šel s tou mapou, takhle jak ji vidíte, za místní městskou radou a tu radu přesvědčil, aby tu pumpu nechala uzavřít. Tato verze se hodně líbí teoretikům vizualizace dat, protože tam vidět takový to přesvědčení, že oni jsou vzal a někoho na základě takhle vizualizovaných dat přesvědčil o tom, že to, co dosud platilo, není pravda. Tohleto, co tady vykládám, to vykládám, protože to je takový ten klasický přístup k datové vizualizaci. Máte nějaký problém, nazbíráte o něm data, ta data vizualizujete a skrze tu vizualizaci dat jakoby získáte do těch dat nějaký vhled. Následně to může být k řešení nějakého problému. Jo. Ilustrace. Když se začnete zabývat okrajovými formami takové vizualizace a přečtete si nějaké články, tak tenhle ten klasický přístup k datové vizualizaci je tam označován jako vědecký, akademický, tradiční, klasický, pragmatický nebo utilitární. Můžete si vybrat, co z toho chcete. Já budu používat hlavně to označení tradiční. Pokud jste si oblíbili předmět vizualizace informací, protože tady víceméně šlo o praxi a nebyla tady téměř žádná teorie, tak já jsem vás přišel zklamat. Já tady trochu teorie mám. Tohle je jedna z nejzákladnějších definic, nebo z nejcitovanějších definic vizualizace dat. Pochází z roku 99 a zní: vizualizace dat je
jakýsi proces, jedná se o použití počítačem podpořené interaktivní vizuální reprezentace dat za účelem rozšíření publice, získání vhledu. A tím vhledem je tady myšlen jakýsi vhled analytický do těch dat, to znamená, že ty data jakoby zkoumáte a získáváte z nich čistě pragmatický, analytický vhled. Já se k tomu vrátím později. Tohle jsem se nakonec zvědět, že ne. To znamená, tradiční pohled na datovou vizualizaci je úžasně vidět v tomhle odstavci. Datová vizualizace je jakýsi soubor pravidel založených na tom, co víme o vizuálním vnímání, percepci a kognici. Stephen Few je teoretik datové vizualizace, on je tedy praktik, ale je relativně známý a on tam v tom citátu dále říká, že pouze pokud jsou tato pravidla chápána, tehdy a software je navržen tak, aby je podporoval tehdy a pouze tehdy mohou vzniknout velké věci. To je tedy ten tradiční přístup k datové vizualizaci. Tohle je trochu problém. Tohle pod ten tradiční přístup pravděpodobně nějak nespadá. Co to vlastně jako... Tam není tam ten analytický hled, nic tam nezískáváme, ale pořád to chápeme jako vizualizaci dat. To, na co se díváte, jsou sochy Natalie Nýbechové. Je to umělkyně, která pracuje s, jak ona sama říká, s ratanem, s plastem, s ocelí a s daty. Toto čtyři složky jejich soch. Ona si vytvoří vlastní pravidla, jak ty sochy bude dělat. Ona se neřídí těmi tradičními pravidly, ona se vytváří vlastní pravidla. Ona se vytvoří, začne plést klasický ratanový košík a potom už si to dělá, co to chce prostě. Ona jakoby to neřídí, je to celé řízené daty. Kromě toho, to ještě nakonec celé vezme tu skulpturu a dělá z nich notový záznamy. Ona ještě z toho nakonec dělá hudbu. Ona říká, že to dělá proto, aby jakoby zpochybnila jednotlivé jazyky, kterými mluvíme. Že když to postavíme do galerie, tak to bude umělecké dílo. Když to postavíme do muzea, tak to bude nějaký vědecký model. Když to postavíte do koncertní síně, tak to bude notový záznam. Takže vidíte, že jejím cílem není poskytnout jako analytický vhled do těch dat. Její cíle jsou úplně odlišné. Zkusíme se to řadit pod tu klasickou definici. Počítačem podpořené to není, interaktivní to není a to ani pro nás, ani pro ní, jako pro publiky. Co to je? Je to vizuální reprezentace dat. Za účelem získání hledu to je otázka, protože rozhodně se nejedná o ten klasický analytický hled. Ještě to vysvětlím víc. Kdybychom chtěli dosáhnout analytického hledu z těch dat, do těch dat, tak to bude vypadat nějak takhle, ale rozhodně ne takhle. Takže co s tím? Ty klasické definice, které známe a používáme, tyhle ty nové formy, se kterými se setkáváme, nepopisují. Mám tu napsáno, že ty klasické definice buď třeba rozšířit, anebo vymyslet nějaké jiné, které to popíšou, zasadí ty aktuální trendy, abychom jakoby chápali, o co vlastně jde, kam to zařadit, nebo kde to, jakoby, jak to pochopit. Než se dostanu k těm samotným okrajovým formám a k těm snahám je pochopit, tak by asi nebylo od věci zmínit, jak se to vlastně stalo, že se k té vizualizaci dat a vizualizaci informací dostává čím dál tím širší komunita a že spolu s ní se tam mohli dostat i ty umělci a designéři, kteří jakoby si s těmi tradičními definicemi a tradičními postupy a formami nalámu hlavu. První věc souvisí s daty. Ve společnosti, v informační společnosti se setkáme s ohromným nárůstem dat. V jedné studii jsem našel, že v roce 2011 jsme jako lidstvo vyprodukovali 1,8 zettabajtů dat a že se by tohle číslo každé dva roky zdvojnásobuje. To znamená, že v roce 2013 vyprodukujeme 3,6 zettabajtů dat. To si úplně nedokážu dobře představit. To, že je hodně dat, ještě jsem chtěl říct něco, že vlastně ty data už jakoby vytváříme i my, že dneska, já to říkám velmi zjednodušeně, že jakoby dneska dosí lidi
náramky, který měří každý jejich krok, každý schod, který jdou, mapují jejich spánkový cyklus, jak dlouho spali, kolikrát se probrali a tak dále. Na těch dat je velké množství. Druhá věc je dostupnost těch dat. To, že jich je velké množství, ještě neznamená, že někdo může vizualizovat. O dostupnosti dat už jsme tady mluvili a o tom, co z toho plyne, jako je trend datové žurnalistiky a podobně, už se to mluvilo. Třetí věc je takový ještě čistě takové racionální hledisko, proč to umělci dělají, proč se začínají zabývat o postupy informační vizualizace. Proč? Protože data se jakoby staly součástí společenského diskurzu na mnoha úrovních. To znamená, a ta schopnost, jakoby, ta schopnost je nějakým způsobem vizualizovat, získávat z nich nějaké smysluplné informace a ta schopnost se o nich vyjadřovat, jakoby souvisí s mocí. Jo? Je to jakoby nabít netušenou moc. Mám tady citát, data je nová ropa. Nevím, kdo ho přesně použil, já jsem našel Andrease Wijkenda, což je jeden, který se zabývá HCI, ale jako za svůj ho považují stovky dalších. Druhý důvod, nebo druhý vývojový vliv, který umožnil umělcům vstoupit těm metodám datové vizualizace, se týká softwaru a zjednodušování softwaru. Já teďka nemám na mysli software, jako je třeba Microsoft Excel, protože ten ano, sice zpřístupňuje metody nebo formy té datové vizualizace ve širším množství lidí, ale jsou to čistě ty tradiční formy. Mám spíš na mysli nové programovací jazyky a nová vývojová prostředí, jako je třeba Processing. Processing je programovací jazyk zaměřený, když to řeknu velmi zjednodušeně, na programování grafických výstupů. Vznikl na základě jazyka Design by Numbers, který vznikl na MIT, a Processing je dílem Bena Fraye. Je to vlastně jeho školní závěrečná práce. On je původně byl zamýšlen tak, aby jakoby seznámil umělce, kteří... To se úplně zamotal. Cítíte, jak to brne? Hned to bude. Jeho cílem bylo skrze ten Processing seznámit osoby, kteří dosud neměli zkušenost s programováním, má třeba umělce, s tím programováním jako velmi jednoduchou cestou. To znamená, původně to nebylo myšleno jako jazyk, a to ani není jazyk na tvorbu, primárně na tvorbu datových vizualizací, ale je tak používán. Díky tomu, že se těší velké oblibě, že se velmi náhle kolem něho vytvořila relativně velká komunita uživatelů, tak je dneska schopen, nebo jste schopni skrze něj vytvářet profesionální výstupy. To zjednodušování softwaru, já jsem našel ještě jeden software, ten se jmenuje Impure, běží online v prohlížeči a ten už je vytvářený přímo vlastně za účelem tvorby vizualizace dat. Jo, autoři říkají, že ho vlastně tvoří proto, aby neprogramátoři mohli pracovat s informacemi jako profesionálové. Třetí důvod, který zpřístupnil ty metody datové vizualizace širšímu okruhu lidí, to jsou platformy webu 2.0. Protože když máte velké množství dat a máte k ním i přístup a máte nástroje, pomocí kterých je můžete vizualizovat, tak to ještě není všechno. Ještě musíte mít prostor, kde tyto věci můžete nějaký způsob vyměňovat. Sdílet ty výsledky své činnosti. Má to jeden háček, tenhle vývojový vliv. Ten háček je v tom, že ty nové formy, ty okrajové formy, se jakoby setkávají s velkou odezvou, že jsou v centru pozornosti mnohem víc, než jsou ty formy tradiční. Danziger říká, že to vlastně vede k zakalení veřejného konsenzu, o čem vlastně vizualizace informací vůbec je. Jo, že jakoby
lidé, kteří se na internetu, na sociálních sítích setkávají pouze s těmi okrajovými formami, které jsou jakoby atraktivnější, novější, hezčí, zajímavější, tak mají jiné povědomí o tom, co je to jádro, ta tradiční vizualizace informací. Tak jako tak, platformy Web 2.0 měly na rozvoj těch okrajových forem velmi velký vliv, nebo mají stále. Dostávám se k tomu jádro, to jsou ty okrajové formy samotné. Když je chceme nějakým způsobem definovat a nějakým způsobem vymezit a říct si, co je okrajová forma, co už vizualizace informací není ani jako okrajová forma, tak si musíme dát nějaké minimální požadavky. Já jsem použil požadavky Roberta Kosary, nebo základní vymezení informační vizualizace od Roberta Kosary, a on tam říká, že vizualizace informací je založená na nevizuálních datech, to je jedna podmínka. Druhá podmínka je, že produkuje zobrazení, to je to jádro té definice, kterou jsme viděli na začátku, že to je vizuální reprezentace dat. A třetí podmínka je, že výsledek je rozpoznatelný a čitelný. Tady takové upozornění, on nemusí být rozpoznatelný a čitelný i hned, jako je to u klasické, tradiční, pragmatické datové vizualizace. Kosara říká, že tato podmínka je splněna i v případě, že je potřeba se naučit tu vizualizaci číst, že to jakoby, když tomu potřebujete trénink nebo čas a musíte na to zírat 2-3 hodiny, než pochopíte, jak to přečíst, pořád to může být informační vizualizace. Takže se jakoby ztrácí ta efektivita z těch tradičních pojetí. První a nejméně zajímavou formou je vizualizace sociální, když to takhle přeložím. Jedná se, já tady mám oficiální definici. Sociální vizualizace využívají přímé techniky mapování rozšířené o umělecký styl, aby podnítili a podpořili exploraci a interpretaci. Uživatelé interagující se sociálními vizualizacemi mají tendenci interpretovat interní struktury dat jako reflexe své vlastní osobnosti a soukromé historie. Teď to vysvětlím trochu srozumitelně. Věřím několik příkladů. Tohle je vizualizace od Fernandy Degasové, jmenuje se Themai. Je to vizualizace e-mailové komunikace uživatele s jinými kontakty. Ona tam jakoby v rámci nějaké časové linie vizualizuje, jak vy jako uživatel té vizualizace interagujete pomocí e-mailu s nějakou jinou osobou, vizualizuje klíčová slova, vizualizuje témata těch konverzací a hloubku těch konverzací a tak dále. Ještě jeden příklad je poněkud starší, to je People Garden, a to je vizualizace uživatelů nějakých online komunit. Každá ta kytička, která tam jakoby je, vyjadřuje jednoho uživatele a její atributy, jako je barva okvětních lístků, počet okvětních lístků, výška a tak dále, vizualizují nějaké charakteristiky toho uživatele. To má, jak třeba interaguje v rámci té online komunity, jak často je tam přítomný a tak dále. Když k takové vizualizaci přijdete, tak v ní nehledáte nějaký analytický vhled. Vy se na ní díváte a porovnáváte ji s vlastní zkušeností, s vlastní osobností, s vlastní historií a tak dále. No a tady já to ilustruji na tom doktoru Snowovi. Kdyby kdokoliv přišel místo doktora Snowa a použil ty samé metody, které použil on, tak by došel k tomu samému závěru. Když přistupujete k social infovis, tak každý člověk, protože každý má jinou osobnost a jinou soukromou historii, si z ní bere něco jiného. To znamená, my říkáme, že tady nejde o ten datacentrický analytický vhled, ale o něco, co se jmenuje egocentrický vhled. A Postman říká, že se analytický vhled se nahrazuje něčím, co se dá nazvat jako vhled sociální. To je social infovis. Ta social infovis není tak zajímavá, protože není tak daleko od té klasické, tradiční, pragmatické vizualizace. Mnohem zajímavější je ambientní vizualizace. Já jsem přemýšlel, jak tu ambientní vizualizaci nejlíp podat a jak ji nejlíp vysvětlit.
rozhodl jsem se, že to udělám z hlediska historického vývoje. Popíšu ty koncepty, které stojí za ní a na kterých je jakoby vystavěna. Tady mám definici, že je vlastně vystavěna na myšlence ubiquitous computingu, má za cíl komunikovat vizualizovaná data v periferii lidské pozornosti a nerušivě tak informovat o změnách v těchto datech. Doufám, že se mi podaří zhruba nějak načrtnout, co to vlastně tohle znamená. Ubiquitous computing je myšlenka, jestli můžu tak snad říct, kterou Mark Weiser v 80. letech publikoval. Ta myšlenka obsahuje takovou jeho vizi, že se počítače stanou vlastně, že se počítače vynoří do našeho prostředí, do našeho každodenního života. Ta jeho oficiální definice zní, že nejvyšším ideálem toho ubiquitous computingu je vytvořit počítač tak vnořený, tak zabudovaný a přirozený, že ho používáme, aniž bychom na něj vůbec mysleli. On řekl, že až se tohle to stane, až se ten počítač stane tak zabudovaný, takže vlastně nastane třetí paradigma výpočetní techniky, kdy ten starý model, mnoho lidí, jeden počítač, a aktuálně existující model, jeden člověk, jeden počítač, nahradí model, jeden člověk, mnoho počítačů. Otázka je, jestli už jsme do té fáze dospěli. On si uvědomil, že aby tato jeho vize mohla dojít naplnění, takže všechny technologie, nebo ty technologie, které se budou zapouštět, mají se zapustit do toho prostředí, nemůžou být tak jako náročné, nebo nemůžou tolik využívat naši pozornost. Takže on definoval principy designu technologií, které se mohou zapustit a nazvali klidné technologie. Mám tu opět oficiální definici. Klidné technologie jsou technologie umožňující svým uživatelům jednoduše přesměrovat svou pozornost projevovanou vůči jim z periferie svého zájmu do centra pozornosti a zpět. Co to zhruba znamená? Řekl, že když pracujeme s aktuálně existující technologií, takže je to něco, čemu musíme věnovat velkou pozornost, že je to něco, čemu jakoby dáváme téměř 100% své pozornosti. Zatímco klidná technologie je něco, co je zapuštěné v prostředí a my se na to obracíme pouze ve chvíli, kdy tím chceme být nějakým způsobem informováni. V polovině 90. let se pokusili tyhle principy toho designu těch technologií nějak ilustrovat. A vybrali si dílo umělkyně Natalie Jeremienkové. To dílo vidíte na té fotce, to je jediná zachovalá fotografie, takže se omlouvám za tu nekvalitu. Vidíte tam drát, který visí ze stropu. To je zhruba všechno, co to bylo. Na ten drát byl napojen malý motorek a ten malý motorek byl napojen na data o síti. Tohle, co vidíte, bylo umístěné v rohu místnosti, kanceláře. To znamená, v té místnosti pracovalo množství lidí, pracovali s počítači na svých úkolech a tak dále. Ve chvíli, kdy ta síť byla přetížená, nebo ten provoz na ní byl velký, tak ten motorek to zareagoval a ty data vizualizoval tak, že ten drát rozhýbal. To znamená, že ten drát se točil, to vidíte na obrázku vpravo. Když byl na síti klid, to znamená, nikdo zrovna nic neposílal po té síti, tak ten drát prostě visel a občas se u sebou vrtnul a to bylo všechno. A celé to spočívalo v tom, že na tom ilustrovali tu klidnou technologii tak, že ve chvíli, kdy jakoby ten člověk na něčem pracuje a potřebuje vědět, co se na té síti děje, tak jako periferně vnímá ten drát a z toho je schopný odvodit informace o tom, jak přetížená je síť a podle toho je schopný ovlivňovat tu svoji další činnost. Znamená, rozhodne se, že teďka prostě to nepošle, protože by to trvalo dlouho, nebo by se to zaseklo, nebo by to celé spadlo. Druhý takový koncept, který je v tomhle tom důležitý, je ambientní zobrazování. Ono to vlastně všechno je pod sebou, to je taková hierarchie. Nahoře je ten ubiquitous computing, který je jakoby ten zastřešující pojem, to je nějaká ta vize. Pod ním je ta klidná technologie, to je nějaký princip technologií, jak dosáhnout té vize. A pod tím je ambientní zobrazování, což je něco, co ta klidná technologie jakoby dělá. Ambientní zobrazování, ten pojem samotný nevymyslel už Mark Weiser, ale vymysleli ho Wisniewski a ostatní. A vymysleli ho v rámci
svojí taky vize, kdy řekli, že se architektonické rozhraní, jako jsou třeba stěny, stanou architektonické prvky, pardon, stanou rozhraní mezi lidmi a mezi digitálními informacemi. No, ambientní zobrazování je zobrazování informací v periferii uživatele, v naší periferii, pomocí jemných změn ve světle, v barvě, a oni říkají, že i v pohybu a zvuku, anebo v pohybu a zvuku, prostě tak. No a vidíte, že ambientní zobrazování není jenom vizuální, to bude taky problém, který budu za chvíli mluvit. V roce 90, nebo když se začala zkoumat ambientní vizualizace a začalo se v tom experimentovat, tak byly taková dvě ohniska výzkumu. První byl Hiroshi Ishii a jeho skupina na MIT a jejich takovou první významnější aplikací byla platforma Ambientum. Ambientum byl klasická kancelářská koje. Jestli znáte Dilberta, tak tam vždycky sedí v takových těch kojičkách, tak jedna z nich, oni si ji koupili a do ní namontovali několik aplikací toho ambientního zobrazování, co prostě chtěli vyzkoušet. Já zmíním jednu, tady vlevo nahoře vidíte napsáno stín na stropě. To fungovalo tak, že oni měli v laboratoři křečka. Ten křeček měl takové klasické kolo, po kterém se křeček točí. Oni na to kolo napojili čidlo a to čidlo měřilo fyzickou aktivitu toho křečka. A v té koji bylo takové malé akvárko, v tom akvárku byla voda a přes tu vodu bylo namířeno světlo, které mířilo na strop. A ve chvíli, kdy ten křeček vlezl do toho kolečka a začal tím kolečkem točit, tak v té vodě, v tom akvárku, byla něco, čemu oni říkají fyzická ikona, která tu vodu rozpohybovala. Takže člověk, který jakoby seděl vevnitř v té koji, tak v periferii, ačkoliv pracoval na nějakém svém svěřeném úkolu, tak v periferii své pozornosti vnímal, že ten křeček někde v té vedlejší laboratoři začal prostě produkovat nějakou fyzickou aktivitu, když to řeknu takhle. Ono to zní jako hrozně hloupě, nebo zní to hloupě, ale ono nejde jako o to sledovat fyzickou aktivitu křečka na dálku pomocí vodnek na vodě. Ono jde spíš o ten princip, jakoby, že oni zároveň zkoušeli přenášení. Já se k tomu vrátím později. Prostě jde o ten princip ambientního zobrazování, že můžeme v periferii ty informace vnímat. Kolem roku 2000 vznikl ještě jeden důležitý koncept pro ambientní vizualizaci, to je koncept informace. Škoda, mi to možná pomohlo. Koncept informative art, to je výsledek z toho druhého ohniska té ambientní vizualizace. To jsou výzkumníci kolem Tobiase Skoga. Když tak, kdyby vás někteří z nich zaujali, tak v těch závorkách jsou vždycky Twittery, takže můžete klidně followovat. Informative art. Já jsem ještě zapomněl k tomu ambientnímu zobrazování říct, že oni to jakoby argumentovali tím, proč by to mělo fungovat, že je to přirozená věc, že vlastně ambientní zobrazování všichni známe, že když sedíte doma a pracujete u stolu a máte otevřené okno a venku najednou začne pršet a vy slyšíte ten zvuk toho deště, takže je to jakoby něco, co vám v periferii vaší pozornosti řeklo, že se venku změnilo počasí, že na to oni stavěli, jako proč by mělo to ambientní zobrazování fungovat. Zpátky k tomu konceptu informative art. Informative art definují Skok a ostatní jako počítačem rozšířené nebo doplněné umělecké dílo. To znamená, že jde o nějaký estetický prvek, který funguje někde v prostoru, který zároveň vizualizuje data. To znamená, jde o to namapovat do nějaké existující kompozice, namapovat ještě další informační vrstvy. Asi nejznámější informative art je právě jejich aplikace, založená na kompozicích Pieta Mondriana. Tohleto si představte, to nebyly všechny tři, byla to jenom jedna. Vyselo to, jsou různá stádia, jak se ta malba mění. Je to normální malba, která visí na zdi. Oni testovali na univerzitě na chodbě a ty jednotlivé prvky a jejich barvy vizualizují data o odjezdu autobusu z univerzitní zastávky.
To znamená, čím menší je například ten čtvereček, tak to znamená, že ten autobus, kolik času zbývá do odjezdu toho autobusu, když je ten čtvereček červený, tak to znamená, že kdyby běžel, tak od toho místa na té univerzitní chodbě už to prostě nestihne a tak dále. To je tady koncept informativa. Ten koncept byl zhruba kolem roku 2003 víceméně pohlcen takovým tím nadstavbovým pojmem ambientní vizualizace. V roku 2003 se tady používá pojem ambientní vizualizace. Ještě jedna taková platforma, protože jak jsem mluvil, Hiroshi Ishii a Tobias Cook byly takové dvě největší oblasti, kde ten výzkum probíhal, ale kromě toho se dají najít i docela zajímavé platformy mimo jejich ty dvě střediska. Tohle je platforma Information Percolator od Hinera Hudsona a Tanaky. Co to vlastně je? To, na co se koukáte, je 32 plastových trubic naplněných vodou. Na jejich spodním konci jsou malá zařízení, která podle impulzů do té vody vypouštějí bublinky. Oni uvádějí, že tohleto zařízení vlastně funguje podobně jako displej a že je schopno vykreslit 32 na 25 pixelů. Vidíte, že nahoře už se někdo občas trošku rozjíždí, jo? Ale to se nedělo. Oni pomocí toho vizualizovali třeba data o burzovní statistiky, data o počasí a tak dále. Těch dat dostupných asi ještě nevím. O tom se taky budeme za chvíli povídat. To znamená, oni řekli, že teda tohleto je vlastně estetický prvek, který může fungovat někde v místnosti jako něco, co si dáte do bytu, abych se to asi do bytu nedal. A zároveň to může vizualizovat data. Můžete se na to prostě jako v periferii vaší pozornosti to vizualizuje nějaká data. Proč jste se s tím někdy nesetkali, je vcelku jasné, protože si asi dokážete představit, co to dělá za rámus. To je neuvěřitelně hlučná věc a takovéhle problémy ty věci měly většinou. To znamená, oni většinou tyhle ty prvotní experimenty neopustili místnosti těch výzkumných laboratoří. Stalo se to až v roce 2002, kdy na trh přišel Ambient Orb. Ambient Orb je první aplikace ambientní vizualizace, která se komerčně prodávala. Byl kolem toho docela rozruch, dokonce New York Times vyhlásili ambientní vizualizaci nápadem roku 2002 a pak ten zájem i hned opadl. Několik důvodů. Za prvé, ten Ambient Orb byl velmi jednoduchý, dokázal vizualizovat pouze velmi jednoduchá data. To znamená, když se změnila výška akcí na burze z 500 na 498, tak podle toho odstínu zelené jste to prostě nepoznali. To znamená, někde je jednodušší, jak říká Tafty, lepší je tabulka než hloupý graf nad jednoduchými daty. Takže tohle je podobný případ. Navíc, ačkoliv se to výzkumníkům líbilo a rádi si s tím hráli, tak jako obyčejní lidé nebo širší komunita uživatelů, kteří by si to měli koupit, oni neměli zájem kupovat si něco, co se museli naučit než dešifrovat. No, ačkoliv to bylo tak jednoduché. Ještě jeden důvod, tenkrát nebylo dostupné tolik zajímavých dat, aby se to někoho mohlo zajímat. Mohli jste si vizualizovat průzorní data, mohli jste si vizualizovat data o počasí, ale to bylo vlastně tak všechno. Otázka, co je tady jiného? Proč řadíme ty ambientní vizualizace mezi okrajové formy? Proč to není něco klasického? To je celku jasný. Za prvé, někdy nejsou vizuální. To jsme viděli v rámci té platformy Ambientum. Tady prostě nahoře vidíte airflow. Oni se pokoušeli vizualizovat informace pomocí proudu vzduchu. Ono se jim to moc nevedlo, protože za prvé první problém, nedalo se to regulovat. Druhý problém, každý to cítil jinak, takže každý si ty informace nebo ty vizualizace jako vykládal jinak. No a oni nakonec udělali to, že tohle ten airflow, tohle tu vizualizace airflow, předělali tak, že na ty data napojili větrníky. A ty větrníčky se točily tak rychle, jak jako by se měnila ta hodnota těch dat. Ale to už jakoby není vizualizace vzduchem, to už je zase vizualizace něčím, co je opravdu vizuální, protože vy se na ty větrníky koukáte a vidíte tu rychlost. To znamená, všechny tyhle ty snahy vizualizovat data nevizuálně, většinou skončily zase přechodem k tomu vizuálnímu
k té vizuální stránce. O nevizuální vizualizace dat, ačkoliv to zní hrozně divně, se pořád ještě mluví a ještě se o ní výzkumníci zajímají. A najdete je většinou pod pojmem Visualization Experience, jako vizualizační zážitek. To je jenom okraj. Často se obtížně čtou a dešifrují. To jsem říkal, byl to jeden z důvodů zájmu, důvodu opadu zájmu o tu ambientní vizualizaci. Já tady mám nějaké statistiky. Skok a ostatní dělali výzkum tady tohodle. Já nevím, jestli se to dá úplně nazvat výzkum, protože oni si prostě na chodbě odchytli 6 lidí. A ještě to byli lidi, kteří většinou znali, to znamená, oni věděli, co dělají. Proto z těch 6 lidí 5 lidí vědělo, o co jde. Protože základní otázka je, nebo základní problém u té ambientní vizualizace je, že většinou ty uživatel neví, že jsou před nimi vizualizována data. To znamená, tady jako 5 z 6 vědělo, ale pravděpodobně proto, že se spolu tajemně znali. A druhý důvod, že když vědí, že jsou před nimi vizualizována data, tak nevědí, jaká data a jak to číst. Je potřeba se to naučit dešifrovat. Mám tady napsáno, že pět osob z těch 5 osob, co věděli, že něco vizualizováno, věděli, jak to číst, což je dost podezřelé. Podobný výzkum proběhl nedávno u produktu, který má našlápnu to k tomu stát se komerčním, jako byl AmbientOp, to je klávesnice Moodyboard. Ta klávesnice je založená právě na ambientním zobrazování a je to bezpečnostní klávesnice, která funguje tak, že ve chvíli, kdy vy jste na internetové stránce, někam zadáváte nějaké osobní údaje, tak například kliknete na pole, kam máte zadat číslo karty a ten formulář je nezabezpečený, tak se pod enterem rozsvítí červená barva. A vy jakoby vidíte, že něco je špatně. Jeden problém, pouze 35% uživatelů v tom testu správně odhadlo, na co je taková vesnice upozorňuje. Což je dost malé číslo. Zcela jiné vzory používání. Tu tradiční vizualizaci používáme většinou krátkodobě a intenzivně. To znamená, máme nějaký problém, vizualizujeme, podíváme se na tu vizualizaci a získáme nějaký analytický vhled. Ta ambientní vizualizace se většinou používá tak, nebo je většinou používána tak, že se používá krátkodobě, velmi krátce, na dalším časovém úseku. To znamená, že se k ní obracíme ve chvíli, kdy chceme zjistit, k jakým změnám v těch datech došlo. Ten analytický vhled, té tradiční vizualizace, je tady nahrazen vhledem. Já jsem nenašel úplně správný dvouslovný název, jak to přeložit, kdybyste mi pomohli, to by bylo hrozně rád. Já to překládám jako vhled přinášející povědomí. Asi je to jediná možnost. Prostě je to vhled přinášející povědomí o nějakém věru. Všechny ty prvotní věci, ať už se jedná o vizualizaci fyzické aktivity, aktivity křečka, nebo tuhle vizualizaci, což je vlastně... Tohle je rámeček, digitální rámeček od Elizabeth Minetové. Uprostřed je fotografie rodinného příslušníka a kolem té fotografie se nějakým způsobem pomocí specifických metafor vizualizují data z domu té osoby. To znamená, když tady sama paní výzkumnice, to je předpokládám její maminka, takže když ta maminka bydlí naprosto jiném městě, tak ona v tom domě svém má rozmístěná čidla. A ty čidla měří teplotu a tak dále. A ty data jsou potom vizualizována. Ona tam psala, píše v tom článku, ve kterém to popisuje, že měří i náladu. Jakože tam na stropě je čidlo, které měří náladu, což jsem úplně nepochopil. Každopádně tohle je něco, co jakoby přináší povědomí sociální, povědomí o osobách nám blízkým. Proč mluvím o ambientní vizualizaci, když říkám, že zažila opad zájmu? Protože se o ní zase začíná mluvit v souvislosti s jiným povědomím, s povědomím ekologickým. To je založeno zase na trošku jiných principech. Především na principu tzv. Ecofeedback technologie. Tak ecofeedback technologie jsou technologie, které věří, že technologie jsou schopny ovlivňovat naše chování. A to je ta persuasive technologie, ta přesvědčující technologie. A v tom případě ecofeedback se to funguje tak,
že oni podávají zpětnou vazbu čerpání přírodních zdrojů přímo v místě, kde tak děláme, nebo kde jsou ty zdroje čerpány. To znamená, že když si pouštíte v koupelně vodu, tak tam může být ambientní vizualizace, která vám prostě ukáže, jakým způsobem, jakým způsobem nějakou statistiku o tom, jak tu vodu spotřebováváte. Já tady mám jeden příklad za všechny. To je prodlužovačka, která používá principy ambientní vizualizace. Totiž u našich domácnostech je elektřina jakoby čím dál víc neviditelná. Vy můžete dostat od elektriky ráno a tak dále, vidíte ty její projevy, ale samotný proud nevidíte. Ona pracuje na tom, aby ten proud jakoby zviditelnila a skrze tu vizualizaci vás donutila nějakým způsobem přemýšlet o tom, jak spotřebováváte ten proud. Znamená, vy ve chvíli, kdy máte zapojený notebook pomocí této prodlužovačky a máte ho v úsporném režimu a přejdete třeba do vysokého výkonu, tak vidíte, že ten proud tím proudí rychleji. Znamená, že se ta energie spotřebovává mnohem rychleji. Funguje to tak, že vlastně ten kabel je průhledný, kolem toho samotného elektrického drátu jsou jakési fosforové proužky a vlastně opravdu to pulzuje a to protéká to tím kabelem. Znamená, tohle je jakási budoucnost na ambientní vizualizace na podávání zpětné vazby přímo v místech, kde využíváme ty přírodní zdroje. Poslední a nejproblematičtější oblastí těch krajových forem je vizualizace umělecká. Ona je nejdál jakoby na škále nějaké té abstrakce, takže je těžký uchopit, je těžký vůbec definovat. Tohle je oficiální definice. Umělecké vizualizace jsou vizualizace dat vytvářené umělci s účelem tvořit umění. To nám úplně nám to nepomůže, ale ano, ve své podstatě je to pravda. Nedá se nic dělat prostě. Je to opravdu akademická definice považovaná za platnou. Tohle je typický příklad. Kristýna Rehová, umělkyně, strávila týden v galerii v Los Angeles a zapisovala, získávala data z okolí a měřila, kolik chodců tam projde, jaká je venkovní teplota. Všichni jsou na to počasí, že? To je vizualizace. Jak tam projíždějí auta, měřila nějaké otřesy a tak dále. Potom ty data zpracovala a aplikovala na ně svoje vlastní metody a vytvořila z nich takovéhle malby na stěně. Je to prostě, opravdu je to vytvořené umělkyní za účelem vytvářet umění. Není tam žádný další koncept nad tím, do kterého by se to snažila zasadit. Ale díky bohu většina umělců se to snaží nějakým způsobem, používá vizualizaci informací, aby ty data zasadila do nějakého vyššího konceptu, aby jakoby upozornila na něco výš, něco nad těmi daty. Takže já to doplním, tu tradiční, tu klasickou, tu akademickou vizualizaci, definici umělecké vizualizace, doplním ještě tím, že to jsou vizualizace vytvářené umělci s cílem vyjádřit se pomocí postupu vizualizace informací k různým aspektům společnosti nebo svému bytí v ní, promítnutý uvnitř nebo vně vizualizovaný dar. Zjednodušeně se dá říct, že umělecká vizualizace je vlastně nejsubjektivnější forma vyjádření vlastní zkušenosti informační společnosti. Dobře je to vidět, ty koncepty nad tím na sochách Andrease Nicolase Fischera, doporučuji sledovat na Twitteru, který tady v tomhle případě si vyžádal data od mobilního operátora. On zjistil, že mobilní operátor má data o každém místě jeho pobytu a rozhodl se ty data převést do datové sochy, kterou vidíte tady. To znamená, vidíme, že to zasazuje do nějakého širšího kontextu, nejenom vizualizuje ty data nějakou uměleckou formou, ale zároveň se snaží upozornit na něco, nějaký širší jev, je to jakási kritika neúplně pozitivního jevu spojeného s rozvojem informační společnosti. Zároveň vidíte, že v rámci těch okrajových forem, především v rámci umělecké vizualizace, opouštíme obrazovky. Už tam nejsou ty pixely, ale přecházíme do fyzického prostoru a mnoho
mnoho těch uměleckých forem je ve formě soch, to znamená, jsou to datové sochy. Ještě jeden příklad o tom, co vlastně může být vizualizace, ačkoliv to třeba nevíme. Tohle je umělecká vizualizace. Na internetu je známá jako Rice Show, plížová show. Je to projekt, řekněme performance, jedné menší divadelní společnosti z Londýna. A oni se rozhodli vizualizovat statistická data pomocí líže. Proběhlo to v Londýně, následně to proběhlo v USA, pak to bylo ještě v několika dalších světových městech. V Londýně to bylo obecné, v USA to bylo zaměřené na globální oteplování, problémy spojené s globálním oteplováním. Mně tam vypadalo to tak, že vlastně uprostřed velké místnosti nějaké tovární haly byla kupa rýže, kde každý obyvatel USA byl zastoupen jedním zrnkem. A kolem byly menší kupičky, které ukazovaly jiná statistická data. Byla tam kupička, která vyjadřovala počet taxikářů v New Yorku. Byla tam kupička, která vyjadřovala, kolik lidí si koupilo nějaký typ neekologického vozu a tak dále. A v té britské verzi třeba byla kupička, která vyjadřovala, kolik dětí zemřelo na nemoci, na něž už existuje účinná vakcína a tak. Znamená, jsou tam, je to vizualizace dat, pod to naše vymezení, které jsem na začátku řekl, se to vejde, a zároveň to jakoby zasazuje do nějakých širších konceptů. Snaží se to na něco upozornit, něco říct. Něco, co není možná úplně zaneseno v těch samotných datech. Vevnitř v těch datech, kolik je, tak si kážu v New Yorku, tam to není. Je to někde nad. Proč řadíme uměleckou vizualizaci meziokrajové formy, to je asi vcelku jasné. Protože nejvíce porušují klasické definice, často nejsou podpořeny počítačem, nejsou interaktivní, nepřinášejí analytický vhled. Prakticky zůstává jenom to jádro, jsou to vizuální reprezentace. Často je tam subjektivní pohled tvůrce. Někdy je těžké rozhodnout, jestli je to tradiční vizualizace nebo ne. Určitě znáte tohle. Jmenuje se to Day Rule. Ono to vlastně funguje jako klasická vizualizace. Byste si mohli říct, tak ono to funguje s nějakými daty a můžeme z toho získat nějaký jako analytický vhled do toho, jak to funguje v vedoucích nebo na vedoucích postech různých velkých mezinárodních společností. A když se na to podíváte, tak je tam jeden důvod, proč to řadíme mezi umělecké vizualizace. Řekneme někdo nějaký. Panáčci? Ne? Dobře. Je tam hodně silný subjektivní pohled toho tvůrce. On, když se podíváte, tak tamhle Gregory Boyd Penner je takové vyžle, protože sedí jenom v rádě Walmartu. Ale člověk, který se jmenuje James Cash, dostal svému jménu a je zobrazen jako tlustá figurka, protože kromě toho sedí ještě ve vedoucích radách Microsoftu, G a dalších firm. To znamená, ono vlastně sice funguje jako vizualizace, můžete to použít klidně, jo? Vidíte, kdo kde sedí, vidíte ty sítě a tak dále, a zároveň tam jasně cítíte, že vám to něco chce říct. Že to upozorňuje na něco, o čem si to myslí, že to prostě že to je něco špatného. Je to umělecká vizualizace, i přesto, že je složitý se k tomu nějakým způsobem. Ten analytický vhled je tu nahrazen hledem reflexním, to znamená, že nás to nutí reflektovat nějak naše vlastní myšlenky nebo náš vlastní život v informační společnosti. Důležitější než získat vhled do těch dat je potom jakoby pochopit celkový záměr toho díla. Aby to nebylo tak jednoduchý, tak všechny tyhle ty tři základní formy, které jsem tady identifikoval, tak se mezi sebou ještě prolínají. Oblíbená. Tohle je umělecké dílo lomeno ambientní vizualizace. Jedná se o prostou zbíječku zavěšenou v galerii u zdi.
takže tím vrtákem míří na tu zeď, co celé je napojené na data o přístupu na webovou stránku té galerie. To znamená, ve chvíli, kdy se někdo přihlásí na webovou stránku té galerie, tak ta zbíječka se spustí a celý tenhle ten proces vizualizace ústí v destrukci reálné fyzické budovy té galerie. Brooker Cohen, který to udělal, tak říká, že jakoby chtěl upozornit na to, že mezi tím fyzickým místem a tou jeho digitální reprezentací ještě pořád existuje relativně jako malé pojítko. Že ty lidé, kteří jsou tu chvíli vevnitř reálně, a ty lidé, kteří tam jsou jenom virtuálně přes to webové sídlo, mezi o sobě ještě pořádně neví. Teď už o sobě ví něco víc. Samozřejmě vidíte, jakoby, že tohle je klasická umělecká forma, zaměřuje se to na je to svým způsobem datová socha, zaměřuje se to na koncepty nad daty, chce to na něco ukázat, nepoznáte z toho, pravděpodobně z toho, možná by se dali spočítat i věty, ale nepoznáte z toho, kolik lidí tam jako skutečně přišlo na tu webovou stránku. A zároveň je to jako divný, ale dá se to nazvat jako klidná technologie, ačkoliv to dělá opravdu hrozně. Takový příklad, kde se prolínají dvě okrajové formy, je tahle socha, Tomorrow's Feather, je v Kodani, v Dánsku, a ta socha vizualizuje data o počasí na další den. Je 35 metrů vysoká, umístěna v hale vydavatelství místního, a pomocí 125 těch fosforeskujících koulí, které symbolizují jednotlivé molekuly, vizualizuje data o tom, jak bude zítra. Vy to nemusíte číst a je hrozně těžký jako se snažit to přečíst, ale jde to. Funguje to zároveň jako ambientní vizualizace. Já jsem se snažil, jediný, co jsem pochopil, že ta červená tečka uprostřed vizualizuje aktuální teplotu. Jinak nevím. A zároveň to vlastně je to klasická jako forma umělecká, je to prostě datová socha. A teď co s tím? Máme social influence, máme uměleckou vizualizaci, máme ambientní vizualizaci, všechno to jsou nějaké okrajové formy. Já jsem se shodl na tom, že jsou to pořád vizualizace dat, ačkoliv pod ty klasické definice se prostě nevejdou. Takže to zkusíme nějakým způsobem zařadit. V těch snah to zařadit není moc. To jsou nějaké jednoduché modely, které najdete většinou v nějakých populárních knížkách, populárně naučných. Tohle je model z knížky Nathana Yao, Visualize This, kterou vám mimochodem doporučuju, protože tam zjistíte prakticky veškerý základy do toho vizualizace a naučíte se. Když neumíte programovat, tak ta knížka vás provede od začátku do konce. On tam jakoby říká, že existuje žurnalistický přístup a existuje umělecký přístup. A že ty se od sebe liší v tom, že žurnalistický přístup sleduje především srozumitelnost, zatímco umělecký přístup sleduje především emoce. Ještě říká, že někde uprostřed je kategorie zábava. To jsou jako fakt je to jednoduchý model, který jako z akademického hlediska úplně nemá šanci uspět. První lépe zpracovaný model, nebo to je spíš takový koncept, je koncept neformální informační vizualizace. Je to návrh na zastřešující pojem pro všechny tyhle ty okrajové formy. Je to návrh Postmana, Staska a Matase, to jsou tři výzkumníci, kteří řekli, že ty odlišné formy se od té tradiční vizualizace liší ve čtyřech bodech. První je škála uživatelů, že na rozdíl od té vědecké tradiční vizualizace je tady škála uživatelů široká, od expertů až pro naprosté nováčky. Druhá jsou vzory použití. Tam říkají, že ty okrajové vizualizace, jak už jsem říkal, mají jiné vzory použití, že nepoužíváme krátce a intenzivně, jako třeba snou, to je klasický příklad, ale že je používáme v nějakém delším časovém prostoru, velmi občasně prostě se na ně zaměříme. Pak jsou tady typy dat, tam říkají, že to jsou většinou data, která nějak souvisí s osobou toho uživatele. A pak říkají, že tam jsou odlišné hledy. Já už jsem ty hledy zmínil. To rozdělení hledu je
na tomhle konceptu asi to nejkvalitnější. Protože oni ho celé to shrnují, že to je. Že tedy neformální informační vizualizace jsou počítače na zprostředkované nástroje, zobrazující pro uživatele smysluplné informace vizuálními cestami za účelem podpory každodenních uživatelů v každodenních pracovních nebo pracovních situacích. To úplně nesedí. Když se nad tím zamyslíte a pokusíte se pod tohleto zandat tu uměleckou vizualizaci, tak vám to nepůjde. Protože umělecká vizualizace většinou není počítačem zprostředkovaná. Zobrazuje pro uživatele smysluplné informace, to ano, ale rozhodně ne, tam nejsou ty vzory použití každodenní uživatele, každodenní pracovní nebo pracovní situace. Znamená, že ačkoliv oni tu uměleckou vizualizaci zmiňují, tak ona se tam prostě nevejde. Mnohem propracovanější model nabízí Robert Kosara, taky doporučuji sledovat na Twitteru. A on říká, že... On ty ochranné formy seřazuje podle estetického prvku vznešenosti. On říká, umění je vznešenost něco normálního. Vznešenost je něco, co jakoby ve vás vyvolává hlubokou emocionální a intelektuální odezvu. Umění je to něco normálního. Datová vizualizace, vizualizace informací, se obvykle chápe jako součást HCI, HCC, Human Centered Computing, Human Computer Interaction. To znamená, a v těchto těch oblastech je centrální konceptem je tam uživatelská přívětivost. A uživatelská přívětivost je něco, co je opak té vznešenosti. Warren Sack, který se tím zabývá, říká, že uživatelská přívětivost je vlastně taková anti-vznešenost. To znamená, když se navrhují klasické datové vizualizace, tak je usilováno o anti-vznešenost, čili o jasný a rychlý pochopení. Jenomže, když chceme pracovat s těmhle, nebo nějakým způsobem pochopit a zařadit tyhle okrajové formy, tak, což jsou vlastně formy, které vznikají jako následek pronikání umění a designu do praxe informační vizualizace, tak musíme s tím prvkem vznešenosti nějakým způsobem pracovat. On vytváří takovou vznešenostní škálu, kdy vpravo jsou vizualizace, které vykazují vysoké procento vznešenosti, a vlevo jsou vizualizace, které jsou spíše utilitární, kde jde o tu antivznešenost. Ty utilitární jsou vždy rozpoznatelné a čitelné. Když se na to podíváte, tak víte, že je to vizualizace data, můžete ji hned číst. Úplně vpravo jsou ty umělecké vizualizace, které jsou nerozpoznatelné a nečitelné. Třeba vizualizace hudby Milk Drop, jestli to znáte, dá se to dát jako plugin do Winampu. Nejenom, že nevíte, že jsou vizualizovaná data, ale nemůžete to ani přečíst. Uprostřed jsou potom vizualizace, které nejsou rozpoznatelné, ale jsou čitelné. To znamená, to je třeba informative art. Informative art, když se podíváte na chodbě univerzity, vysí nějaký obraz a vy netušíte, že tam jsou informovaná data. Ale když o tom víte, tak jste schopni to přečíst. Poslední, asi nejzajímavější nebo nejvýraznější, nejrozpracovanější model je model informační estetiky, infoestetické vizualizace. Základním kamenem toho je něco, čemu se říká informační estetika. Jenom velmi krátce. Lev Manovič, který ten pojem vymyslel, říká, že je to nová kultura, že po modernismu a postmodernismu a po nových médiích přijde něco, co se jmenuje informační estetika. Zjednodušeně řečeno, informační estetika jakoby zkoumá současnou kulturu a snaží se v ní najít nějaké kulturní a estetické prvky typické pro informační společnost. Lavova a Vandemere, kteří to novou vytvořili, souhlasí s tím Manovičem a tyhle ty okrajové formy informační vizualizace chápou právě jako estetickou a kulturní formu typickou pro tu informační společnost. Takže proto celý ten svůj model nazvali jako infoestetická vizualizace. Jsou tam dvě osy. Na ose X je, můžeme to nazvat jako forma mapování, kde je mapování přímé, to vidíte na ose X levo,
a mapování interpretační, to znamená, že jakoby otevře interpretaci. A pak je zaměření na data, kdy směrem dolů je zaměření vnitřní, interní, směrem nahoru je zaměření vnější, externí. No to jsou vlastně ty koncepty nad těmi daty, nebo jestli o ty data, co jsou vnitř. V rámci toho modelu jsou zanesené věci, o kterých jsme mluvili, a je tam dangling string, ten graf, co by se ze stropu, a jsou tam ty další. Když si to takhle zkategorizujeme a zavřeme to do těch škatulek, tak nám to ukáže celé to pole těch ochranových forem. Je tam ambientní vizualizace, která se zaměřuje především na to, co je opravdu v těch datech, takže vidíme, že je dole těch jako data focus je vlastně ten vnitřní. Úplně vpravo dole je informační vizualizace, ta tradiční, klasická, úplně vpravo nahoře je vizualizační umění. To je asi nejpropracovanější model. Už budu u konce. Co s tím vlastně dělat s těma okrajovými formama? Tyhle ty modely, které jsem tady ukázal, tak jsou celku zářná výjimka, protože se snaží ty formy nějakým způsobem uchopit a nějak jako opravdu pochopit hlouběji. Většinou tyhle ty umělecké vizualizace mají za následek to, že vznikají líté boje a líté diskuze o tom, jestli má umění v datové vizualizaci co dělat, nebo jestli nemá, jestli jsou ty metody, formy, postupy umělecké datové vizualizaci vůbec potřeba. Většinou existují dva extrémy. První extrém je právě Stephen Few, který říká, že ne, že to je prostě soubor pravidel, který založený na tom, co víme o vizuálním vnímání, že se to porušovat nesmí a že pouze pokud se budeme jim řídit, tak můžeme dojít k úžasným výsledkům. S ním tam je třeba Manuel Lima, který vydal manifest informační vizualizace. Tam jsou takové úderné věty, jako forma následuje funkci a neglorifikuje estetiku a podobně. A na druhé straně jsou pak lidé a především samozřejmě umělci, kteří říkají, že hají to druhé hledisko, jako je to vizualizace pro vizualizaci. Znamená, že vizualizujeme, aby to bylo hezké, aby to bylo krásné, aby to bylo umění, aby jsme to mohli postavit doma na okno. Když si tohle přečtete, ačkoliv jsou umělecká zkoumání tohoto média hodnotná, vizualizace charakterizovatelné jako krásné, ale nepoužitelné, budou při dosahování širokého publika stejně neefektivní jako ty přílišně technické expertní. Z toho jasně vyplývá, že tyhle dvě jakoby formy vizualizace by se mohly nějakým způsobem ovlivňovat. Protože pokud chápeme vizualizaci jako něco, co by nám mělo v nastávající době pomáhat při životě v informační společnosti, pokud to chápeme jako v rámci toho výzkumu, ze kterého vzešlo, že jako lidstvo vyprodukujeme příští rok 3,6 zetabajtů dat, tak byl jeden z výsledků i ten, že díky tomu zažil největší rozpuk takzvané informace krotící technologie. Datová vizualizace mezi ty informace krotící technologie rozhodně patří. Ale abyste ji dostali co nejširšímu spektru lidí, tak to pravděpodobně nemůže být ani ta přílišně technická, ani ta krásná, ale nepoužitelná. Ale musí jít o něco, co bude čerpat z obou těch stran toho spektra té estetiky informační vizualizace. Já vám děkuji za pozornost. Omlouvám se za několik neplánovaných výpadků systému svého. Děkuji.